Vítám vás u kartovzletu, tady je Ráč. Ahoj. Mám tady karty jak nahoře, tak dole. A uvidíme, co z nich vzejde pro ten nadcházející týden. Já si je tady zamíchám. A první, která vyšla, je Bůh dí. Tak, pojďme se na tu kartu podívat. Princip nahoře uzdravení, princip dole síla modlitby, syntéza boží vůle, výsledek Bůh dí. Tedy vůle z hůry, to, co se chce, je, abychom se uzdravili. To, proč se věci dějí, je, abychom posílili sílu svých modliteb. Takže je to o tom, aby nás to přivedlo k modlitbám. Abychom se dokázali pomodlit za sebe, za druhé, za ty, co to potřebují. A abychom svým uvnitřením dali té modlitbě prostor. Boží vůle je syntéza. Jak to dopadne, to už je jiná věc. Takže k uzdravení dochází tehdy, pokud přijmu to, že nade mnou je cosi, něco, co nemusím chápat, nemusím tomu rozumět, dokonce tomu nemusím porozumět, jako proč se nějaké věci dějí. Mám je to přivést tomu, že to něco zkrátka je, co mě přesahuje, a to mi má dát klid. Ne, že mě to bude rozrušovat, ne, má mi to dát klid. A má mě to nějakým způsobem uzdravit. Druhá karta. Božský záměr. Samej Bůh dneska. A pojďme se na to podívat. Princip nahoře, inspirace, princip dole, božská inspirace, uzdravení opět. Jako syntéza, božský záměr, výsledek. Princip nahoře, inspirace. Chtějí nás inspirovat? Božská inspirace dole? My chceme pořád něco lepšího. Proč obyčejnou inspiraci? Nedejte mi božskou inspiraci. Takže znovu je to uzdravení a znovu je to o egu, které chce víc, chce něco líp, chce to jinak, a přesto zase se musím podřídit onomu božskému záměru. Nicméně uzdravení, které bylo v původně jako princip nahoře, už se tady stává syntézou. To znamená, ano, moje modlitba otevřela zdroj inspirace a inspirace, která přichází, mě vede k uzdravení. Třetí karta. No, spolupráce. Princip nahoře, cit pro plán. Princip dole. Špatná zkušenost, dobrá zkušenost. Syntéza, dobrý základ, výsledek spolupráce. Má se zvýšit náš cit pro plán. Máme se lépe naladit. A to nepřijde jen tak, proto musíme projít špatnou zkušeností i dobrou zkušeností a vzít to jako zkušenost. Syntéza, dobrý základ. Skrze uzdravení. Od božské vůle, od boží vůle jsme se dostali k dobrému základu. Takže co se muselo stát? Muselo se stát něco v našem fyzickém těle. Museli jsme se uzdravit na základě nějakého božského plánu, což bylo také vzdát se nějakých převelikých nároků na to, co je božské. A to nám mělo dát dobrý základ. Proč? Protože začnu spolupracovat s druhými. Ne s nimi soutěžit. Jsou věci. Hodí mi teď dvě karty. První
mapa. Tak, a princip nahoře zdánlivá stabilita, princip dole determinace prostředím, syntéza poušť, výsledek mapa. Dobrý základ prověří zdánlivá stabilita. Možná, že nemáme věřit v to, že náš dobrý základ je nutně pevný. Dobrý základ může být zdánlivě stabilní. My jsme ale determinováni prostředím, místem, kde žijeme. To místo, kde žijeme, tomu dává určitou tíhu a taky omezení. Tam, kde jsme, tam jsme zamčení, poušť to obklopuje, mapa, potřebuju mapu, abych se někam dostal. Ale předchází tomu spolupráce. Možná, že někdo, s kým začnu spolupracovat na dálku, mi dá určitou mapu. Cesta životem. Princip nahoře, úžas, princip dole. Dětský sen, syntéza přistřihnutá křídla. Cesta životem, výsledek. Já myslím, že tohle je krásná karta. Jako výsledek. Protože nás to přivede k úžasu, ono to se po nás chce. My si žijeme dětský sen, trošku nám uskřihnou ty křidílka. A tím dochází ke korekci naší životní cesty, což je vlastně celý ten karetní výklad. Korekce naší životní cesty, ve které mají hrát roli trošičku víc druzí lidé. Ve kterém má dojít k uzdravení. Ve kterém máme chvíli tápat, možná měsíce, možná roky, ale ve výsledku poděkujeme za to, že máme přistřižená křídla, protože jsme poposkakovali po zemi, potkávali lidi. Tak se mi to chce říct. No, pěkný. Pěkný. Co dál? Je tu ještě něco? Ne? No asi ne. Tak takhle to nechám. No a my se uvidíme příští týden. Pa, pa.